Takže čaute lidi, já vás zdravím u prvního dílu vlastně mého prvního let's playe. No, já jsem si řekl, že bych mohl let's playovat nějaké starší hry. Napadly mi třeba Brutal Doom. Tak můžeme začít new game. Máme tohle a Ultra, tak. Já jsem si Doom stahal vlastně nedávno a stihl jsem si maximálně zahrát tak s kamarádem multiplayer. Ale ještě nevím, co se ovládá, jenom vím, že má na šipkách, jak normálně střílím myškou a i jinak střílení myškou se mi zdá, že v Doomu normálně není. Nevím proč to tu je, ale tu je ještě nějaký jeden. Tak já mám brokovnici, jo. Já jsem si řekl, že bych mohl vlastně jet ten let's play od té doby Doom, Minecraft, Counter-Strike, Minecraft a tak, pak bych se dobil do většího levelu, jako je třeba Far Cry, Skyrim, a tam bych už to projížděl dost dlouho. Jinak, nevím, na Doom budu mít jenom pár let's playů, spíš bych se chtěl zaměřit na všechny verze Doomu, kromě trojky. Protože tam je fakt jakože nebaví, je tam hodně tma, to mě nezajímá. Ježišmarja. To bylo co tohle? Co nějací stříleč nějakých koulí? Což je fakt super, ale já bych se toho ani neměl dotknout vlastně. A už je tady konec, takže máme za sebou, nejdu tam. Ježišmarja. Takže máme za sebou první část toho Brutal Doomu. Tak a jdeme na druhou budovu. Dneska bych chtěl projet aspoň 3, protože by fakt už to bylo fakt dlouho, abych prožil všechny. To bych potřeboval 30 minut aspoň, protože někdy umřu, někdy ne. To je těžko, no teďka. Prostě chci dneska natočit aspoň dobití 3 budov. Si víte, jak to myslím. Co máme teďka? Tak, tu ještě jeden. Teďka musím jít. Co to tu je? Aj, bože. Ježišmarja. Dobrá, natrefil mě, super. Máme tu další náboje do brokovnice. Tak asi půjdu tu. Jak si můžete povšimnout, tak vlastně s mířením se mi hraje hodně dobře, protože normální Doom, jak si stáhnete, tak vlastně máte míření na šipkách, že pohybujete na stranu doleva doprava a tím míříte vlastně a nemáte žádné měřítko jakože ve středu obrazovky. Takže takhle se to prožívá mnohem líp. A teďka mám jít tady. Ne. Ani nevím, kde mám jít. Teďka vezmu si vestu. Tady. Tak. A jeden druhý. Já prostě neumím. Ale jinak tu jsem ještě asi nebyl nikdy. Tam je jenom lékárnička asi. To co? To, co jsem spustil, ani nevím. Tak, ale vím, že mi kamarád říkal prostě, že tady se dá nějak vykopovat a nevím jak. Bože, co to tu je? Tady, aha. Bože, kolik jich tu je? To prostě nedávám, no, lidi. To je těžké. To mám bohužel na hard, co si dělal, já debil. Kde jsou? To z rudy. Bych chtěl zabít. Tu je jedna. Wow. Střílí. Ty své hnusisté huby.
Víš tam pěkně. Dobře, já jsem taky borec, taky Matrix. Ježiš, ne. Tyjo, jich tu je, jak na stranu, ty vole. Bože. Jdu na ně. No, aha. Bože. Ne. Máme to tu zabilo normálně. Těžké. Už to po mě pouští. Ty svoje hnusy. Tak, teďka mám jít tu. Tu bez tak bude 10 000 příšer a zrůd. Aha, jo. Tu. A jsme. Na konci ještě musíme dobít tady ty panáčky, playery. Au. Ale jo, dávám to. Jakože, kdybych to měl normálně na šipkách to míření, tak nevím, jestli bych to dával, protože fakt to je těžké. Dobré, tak jsme přežili další den a jdeme do třetí budovy. Tak, a to bude asi dneska poslední budova, kterou natočím, protože já už fakt nemám hodně času, musím jít a fakt tíží mi čas, tak musím to rychle projet. Tady něco to neviditelné prase. Scipni, hajle. Bože. To prostě nejde. Když tu je 10 000 těch borců, co mě chtějí zabít. Čekáte, jak se kope? Aha. Jak se to kopalo, ježiš? Aha, tak, jo. Takže už vím. A čekáte, jak se kope. Jsem to nedávno věděl, jak se... Aha, tady se změní zbraně na číslech, to jsem ani nevěděl. Vím, že tak je v některých hrách, ale tady nevím. Tak, a počkej, tady se vlastně používá, jo. Tady, tak. Jich tu je to. Tak, co s ním teďka? Nechám ho tak. Aha, tu. Ježiš, to jich je. Bože. Střílíme do toho sudu, co se stane? Nic. Tam ještě radši nejdu. Ježiš. Bohužel zavřel jsem. Takže tu musím jet znova, no. Bohužel. Ale jinak budu točit zároveň i 2 a také různé modované důmy a tak. Tak. Ježiš, to je velké prase. Zase neviditelné prase. Dobré. Tak, a už jsem se naštval, protože fakt už není čas. Už nám dochází čas a já se vrhnu na to, abych tuhle trať dokončil co nejrychleji. Tak je hovna, fuj, tyjo. Ježíš, bože, to není otevřené, ne. Tak, jeden a druhý. Jo, to si ty a teďka půjdeme do té. Ježíš, ani pomyslel, ale. Tak. Vždycky radši mířím na hlavu. Tak. Teďka tu mě zabili, že? Co nejrychleji a co nejopatrněji. Protože tady je to fakt těžké. A teďka mě zasáhli. Já tam radši už nejdu. To si posvih. To je co?
Jo, Vesta, to se mi hodí. Super. Tam může fakt radši nejdu. No zrovna. Tam ne, proč? Bože, to je také těžké. Jsem fakt slabý. No dobré, teďka se budu snažit. Dvě hlavy jsem dal, no, to je úspěch. Tak, zabil jsem jedno prase. Zabít to druhé. Tak, je po něm. Ježišmarek, kde se furt berou? Aha. To rozbiju. Se líbí, jak to je všechno také rozbité. Nesnažím ty myslivce, nebo co to je prostě. Se umí prostě trefit. O. Znovu a znovu. Ale jako už mám jenom pistol, no tak potěš. Dobré. Já jdu na něho na pěstí. Tak, pojď sem. Mám ho. Tak, a teďka už nebudu riskovat tady do těch oken chodit a půjdu radši dovnitř. Přímo přes to. Ale teďka se fakt musím snažit. Bože, také srané prasata tu hází takové hnusné koule. Bože, kdo tuhle hru dělá. Ježiš. Jo, blokáda. Super, jsem chtěl. Dobré, teďka jdu zase tu. A z téhle strany mě zabíjejí. Jo, já se divím, že mě zabíjejí. Aha, oni jsou tu všichni. Jo, já se divil, proč tam je to tlačítko. Tak. Prosím, je tu někdo na ní? Dobré. Ježiš. Zase to prase. Pomoc. Ne, on mě kouše. Jsem taky idiot. Zase. Bože, kdo je krmí. Wow, to má sílu. Nevidí tam na prase. Dobrá, jdu si pro náboje do brokovnice a pro životy a pro kartičku. Divné, já si myslím, že jak vezmu kartičku, tak po mě půjde celá banda. Ale nestalo se. Tak a jdu tady. A s tím myslivci blbý. Vás zabiju. Dobré, tak jsme prošli tím, co jsme minulý život neprošli, ale tady ještě nás čeká jednou tohle. Zase to prase. Bože. Tak. 1, 2, 3, 4. Jsme si střelili fajně. Je sranda tohleto. Tak, a ještě ho musím trefit. Ne. Uf. Jsem se lek, že zase zemřu. To bych byl fakt loser číslo 1, prostě. Ne, tady vím, že jsou ti. A prase. Ne, oni mě zabijou. Idioti. Jo. 3 životy mi zbyly. Dobré, možná, že to ještě dám. Je tu šance, lidi.
Ne, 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 ne. Je tu ještě jedna šance. Čtyři životy, no nevím. Kdyby to tak byla lékárnička. Prosím, ať to je lékárnička. Jo, lékárnička, 30 na životu. Jo, to mě dokáže potěšit. Tak, jdeme zpátky, rychle. Ani už nevím, kde mám jít. Tady ne, radši. Ne. Tady spát. Jo. Tady je lékárnička. Pro jistotu. Ještě to tu vystřílím. Tak a to je konec asi. Ne, ještě není konec. A zrovna tím myslivci. Dobře. Double kill. Prostě skill, ne? Tak. Ještě jsou dva, dobré. Ještě tu jeden. Tak a na ty myslivce. Po dvou pěkně. Tak. Ještě tu je jeden. Tak a je to taky postřílím. Tak. Ještě tu jsou nějaké krabičky. Ještě beru tady a jdu. Čekajka, nevím, co mám udělat přesně. Něco tu mám udělat. Ale fakt nevím co. Aha. Ještě tu jsou nějaké schody. Takže super lidi, přežili jsme to. Tři úrovně nebo prostě nějaké hrady nebo co to je, jsme projeli. A já se s váma pro dnešek loučím, protože už jsme přesáhli limit, jaký jsem chtěl, a příště bych chtěl prostě dodělat ty další zbývající levely, ty hrady nebo co to je, a vrhneme se na ostatní dům jako 2 a také ty modované domy, takže s vámi loučím, na shledanou.